Hello there, tady Kylo Ren z DamiHru.cz a mám pro vás dnešní krátké video, kde se opět podíváme na trailer a na novou hru, co nám oznámilo EA a jedná se o konečně po dlouhé době Star Wars Simulator. Jo, Star Wars Simulator se vrací, bohužel pod taktovkou EA. Hra Star Wars Squadrons Pilot Wanted Trailer. Je to krátký cinematický trailer, který má asi dvě minuty. A je v tom dosti obsahu vidět, hra už se dá předobjednat, bude stojat 30 euro na Steamu, včetně na Originu. A já přemýšlím, zda jeli předobjednám tu nebo Mafii, protože it's awesome, protože konečně Star Wars Simulatory se vrací, nebylo to slyšet hodněkrát, takže ještě jednou, Star Wars Simulatory se vrací, tak si jdem pustit ten trailer, snad nás EA nezabanuje. We do not accept defeat. Okay. Remember why we fly. Hera! For hope. For the new republic. You're being... Oh, TIE Strider. Vengeance will be ours. Jestli tady bude pilotovaný TIE Strider, yes! Oh. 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 Yes. My wings. Tak už mi s tím budu lítat. Oh, TIE Bomber. I'm the perfect shot. Oh, bomby. Oh, okay. Makes history. Five pilots. Okay. One squadron. The galaxy's finest. Oh, we're gonna have a spin. Yes, have a spin. Ah, interceptor, yes. I think. Oh, Star Destroyer. So epic. Yes! Oh? Star Wars Squadron. By EA. Fuck. OK, jdem si to projít znovu. Takže, jej. A první postava, co vidíme, je Vámen, protože trošku vypadá jak ta Iron verze Imperial. A co to mají za ty helmy? Ty jsou pěkný. To je nějaká značení letky. Vypadá brutálně. Vlastně. Tady říkáš, že přidává víc energie a nesloží jak S-foily tady, mimochodem. Jo, a nesloží jak S-foily, takže tam Nixink neplatí tak rychle. Vypadá epicky v těch asteroidech. Dobře, divím se, že to někdo se to přišel. Máme tu U-Wing. Architens. Nějaký Monkala. Ta je interceptace na vrací. Tyhle, ten to křídlo pevné v hajzlu. Ten charakter vypadá dobře. Už to vrátím. Jo, dobrý. Vámen! Imperiální námořní jsou velí Vámen, protože další Vámen, který má rozbitou hubu. Vyplak Baron Fell. Hej, echo, nějaká rebelská bejska, nebo křižník. What is this ship? To mi nic neříká. Tady, Star Destroyer, Architens, Corvetta. Hera. Čo mi jde hera? Hera. Taková přičmoudla. It's a trap! Who are you, nigga? Vypadá jak ten z Mandaloriana. U-Wing. A-Wing. X-Wing.
TIE Strider. Protože jsme si ho neužili v Rogue One a v Jedi Fallen Order. Tohle bude hustý s tím, to prostě. To je prostě... To je v podstatě Juvink, ale imperiální. Korveta? Co to ty TIE Bombardy do prdele mají za laser? Tady se někdo okopíroval Rebels. Ale 3 bombardy, kdyby si takhle propíchnul tu korvetu. Okay. Je to na pilotové straně, kde většinou byl motor. Zajímavý. Nějaká základna. Bom. A já mám pocit, že to dokonce bude i, že to bude mít jako, že to nebude not multiplayer, ale další single playerovka. To by bylo excellent. Vrátili bychom se do doby X-Wing Alliance. To je bomber. Mimochodem, pokud vám to nedochází, proč mám takový hype. Poslední Star Wars simulátor byl právě X-Wing Alliance z roku 99 a 98. To je poslední Star Wars simulátor. It's awesome. Jo, hot ta torpéda krásný, co vypadá. Mrd do motoru. Jo, bezpěn je krásný taky. A tohle je nádherný pohled. Co bych vám k tomu řekl? Jap, bude to zábavný. Takže tohle by byl KLR.cz a děkuji, že jste se koukali opět na další krátký video a uvidíme se v další produkce. Nazdar.